tak první větší test. Objevily se mi tady nějaký mšice na těch stromkách, takže to neřeším a to vemu chemii, jo, prostě, protože stromky budou plodit za 2, za 3 roky, hod se s tím budu muset smířit. Ale jdu vyzkoušet tady kámu. Dal jsem do ní úplně nejvíc vody, co šlo, což je teda asi 16 litrů. Je to těžký k prase, jo. Jsem na to fakt zvědavý. Ale já jsem zvědavý, jestli budu schopný s tou jednou nádobou postříkat vlastně všechny ty stromky a všechny ty keře, jo, všechno, co může dostat mšici. Takže jsem na to prostě zvědavý. Jdeme na to. Těžký, co je teda jako fakt jako blázen, ale hele, takhle uděláš, až hotovo, jo. Nevím, jestli jahody mám vzít. Asi je klidně můžu, protože já nebudu, nic se tam nenašel. Nebudu si tady cpát chemii, víc než musím. Tak, jo. Tohle je vlastně ochrana, protože už jsem někde zaznamenal prostě mšice, který jakoby dotáhnou mravenci, jo. Koukej na to, to je normálně umytý, jako jo. Tady nebudu stříkat, tady mám jídlo. Takže dotáme na ty dozadu. A tady už jsem taky detekoval nějaký mšice, takže to mám pořádně. Ono, že to víceméně opilovaný, jo, takže včely nezabiješ. Ale jde o to, nemůžeš těm stromečkům močky. Tak hele, teď to tady postříkáme. Fakt to je dobře, nevím, jak je to hodně vidět na tom videu. Je to tím prakticky umytý, jo, tou mlhou. Že je jasný, že až bude ten strom větší, tak je to daleko efektivnější. Teďkom bych řekl, že 80% toho postřiku jde mimo. Jo? Což je normální. Teďkom fakt jde o to zabít ty mšice a tady ty všechny potvory, aby ten stromeček měl co nejlepší start. Jo? Když tady ty listy, ty budou napadený. Tak jenom pořádně, ať to z toho teče. Tak. Maliny brát nebudu. To je tady ty, letos budou mít pár plodů. To je úplně nesystematický horem, takzvaně. Tyhle koukej, to je slepej, co? To je macek. Ty skoro přemýšlím, jestli to ne, je to slepej. To je macák. Tak já budu stříkat levičkou. Ale to je strašně super a s tou jednou nádobou úplně v pohodě nastříkám úplně všechno. Jo? A tak jako říkám, stříkám tady prd, jo. A jako bolí mě z toho záda, ale bolí mě záda z té nádoby té vody, jako bolí. Když to normálně jsi urvaný z toho, jak taháš nádobu a ještě jí pěchuješ. Tady jsi urvaný z toho, jak jo, takovýhle listy hned se za to, protože potom je nebudeš muset štípat, víš. No, ono mi to fakt vyjde.
Já beru takhle ještě kousek kmínku. Zase jo, je tady tady to. Tohle když ulomíš, tak potom to nebudeš muset stříhat. A samozřejmě nesmíš to stříkat proti větru, no. Dobrý. Dneska v tom větším testu, kde jsem vystříkal vlastně plnou tuhle nádobu plus ještě asi 10 litrů, jo. Takže moje první dojmy. Je to dobrý, jo. Tohle si jako pumpovat, jako, to je fakt otrava. Tady jsem zjistil, teda jako já jsem to neukázal v tom prvním videu, tak tady je ta železná tyč teleskop, jo. Jde takhle vytáhnout, takže ji protáhneš. Ale je to takový dousečný. No, když ji protáhneš, tak potom člověk úplně cítím, jak se to tady v tom plastu jako hodně namáhá. Prostě cítíš, jo? Jak takhle furt děláš, tak to prostě cítíš. Takže kdyby se to dalo hodně a hodně s tím blblo, tak si myslím, že se to tady normálně ulomí. Jo? Což nevím, jestli to je možný, nevím, jestli se to stane. Jo? Tak, co tady mám jako další poznatek? Jako opravdu, když si to narveš plný, dáš si tam těch 16 litrů, tak je to jako nálož, jako to se utá. Takže asi budu dělat, i se to tak bude líp počítat, protože vždycky tam byl 10 litrový kýbl a prostě budu táhnout jenom 10 litrů. Potom, co mi přišlo jako velká chyba, já jsem tam ještě takhle toho přípravku nějakého a čerpadlo už bylo cítit, že nebere. Jo, protože když to mám nakloněný, já nevím, kde teď ta, tady bude nějaká hadička z toho čerpadla, která vede třeba na ten konec nebo na ten konec. Asi tady, tady je si vidět, bych řekl. Takže asi tady. Jo, a takže když to budu nakloněný, tak čerpadlo už nebere, ale přitom tam ještě toho postřiku budou třeba 2 litry, jo, nebo litr. Tak, takže tak. No, ona to je v galonech, jako ona to není v litrech. Ty bláho, to abysem si to tady napsal fixou. Počkej, z druhé strany, sorry, z druhé strany, to je litrava, já se strašně oblouvám. Vy je neukabinovali lidi. Potom baterie výdrž. Hele, já nevím, co tam přijde v těch prospektech, jako, ale hele, na těch 16 litrů, já samozřejmě neznám ty kapacity a tady to. Prostě měl jsem baterku, ukážu. Když to já vydám. Prostě dával jsem tam baterku a když jsem tam dával, tak měla prostě 3 čárky, tak já nevím, jestli je stará, nová, špatná a tak dále. Jo, to prostě, to nevím, ale prostě na tuhle jednu plnou baterku jsem vystříkal těch 16 litrů. A potom jsem začal stříkat těch 10 litrů a musel už jsem tam dát novou, jo, nebo jako novou, nově nabitou, jinou, jo, která se vybila asi o tu jednu čárku. Takže zhruba ta jedna baterie vychází na těch 16 litrů toho postřiku. Ale říkám, může to být, že mám nějakou špatnou kapacitu nebo zase dobrou kapacitu té baterky, já nemám ponětí. Jo, prostě tady v tom, jestli nějaký master, tak tady nebudu dělat ramena. Tak jinak co? Normálně jsem tam nalil, protože fakt je tam to sítko, protože jsem byl tak rád, tak jsem tam fakt normálně nalil vodu. Vodu přes to sítko, protože si říkám, jinak to sítko přece nemá smysl a je vidět, že to zachytilo nějaký nečistoty. Vidíš to tam? Jo, jako prostě normálně, myslím, sudovou vodu, jo, prostě dešťovku, jo, jsem tam dal. Jo, hele, jo, čerpadlo je vidět, jo, že teda vede sem, tak si to musím pamatovat, že když to takhle nakloním, že tady bude to čerpadlo brát. Měla by tam být nějaká výduť jako správně, že jo, to by dávalo smysl, jo, že by to bylo propadlý třeba o 3 cm a že by si takhle, ale koukej, vystříkal jsem vlastně všechno, jo. Takže první test, vystříkal jsem 26 litrů, s tím, že jsem tam stříkal přípravek proti mšicím a potom jsem tam stříkal jenom ze srandy, fakt jsem blbnul, takže to byla fakt už jenom čistá voda, jako fakt jsem jenom blbnul a mlžil jsem tam, jako jo. Jenom jsem prostě bezhledný, co to dokáže, jo, rozumíme si. A musím teda říct, že spokojenost zatím, já bych to řekl tak na 90%, a největší, co mě teda jakoby fakt štvalo, tak je fakt váha té vody, za což ten přístroj absolutně nemůže. To bylo úplně u všech přístrojů stejný. Takže zatím tak, no. A uvidíme samozřejmě dál, co se bude dít.